Podívejme se na vybíjenou Davida Limberského po čtvrtém gólu. Mrštil balón po Patriku Šimkovi. To byl takový projev frustrace. Máme tady samozřejmě Radka Příhodu. Hlavní rozhodčí Ondřej Ginzel to nechal být. Video rozhodčí Petr Dorušák na to neupozornil. Je tohleto červená karta? Tak je to v přerušený hře, je to taková sice řekneme klukovina od Davida, ale nicméně je to červená karta, za to by mohl být vyloučen. A já říkám, bude se to stávat, jo? Víte, jak to je v tom fotbale, jsou emoce, někomu jedou nervy a tak prostě v klidu mu udělají červenou kartu a nikdo by nic neřekl. I když to vlastně on mu nemohl asi nic udělat, že jo? Takhle ho trefit jako při vybice, ne? Normálně, ne, to já si pamatuju, že to stejný udělal zápas Sparta Brno, Tomáš Řepka. Ale to bylo zblízka. A to tak to bylo od metra. Ale tenhle byl zádama jako no, tak. No, tak trefí tě nějak blbě, víš co? A kdyby se netrefil? Samozřejmě, kdyby se netrefil. Tak netrefil, tak si myslím. Tak je to dřevák. Mě u toho překvapila ta reakce těch hráčů poslední. To vůbec nic nestalo. No? Nikdo nereagoval. Já si nedovedu představit, že bych vyndal puk z branky a vystřelil jsem to potom hráči, trefil jsem ho. Já bych okamžitě by na mě naskákalo pět hráčů a dostal bych po hubě. Tady vůbec nikdo nereagoval, tady si to vůbec skoro nikdo nevšiml. Protože byla euforie, dali čtvrtý gól, a bylo to 4-0, 90. minuta, takže už to nikdo neřešil. Na druhou stranu, tady, jak si říkal Řepka, tak to bylo zase 0-0 Brno, dvě kola do konce ligy, hrál se o titul, byl to vypjatý souboj, takže prostě to je jiný, ale tady zase 4-0, už to každý bral. A pozor, byl plný stadion oproti té situaci teď. Hraje to taky roli, jako ty emoce? Tohle by bylo 100% pod kotlem Slovácka, tak by mu to dali lidi hrozně zežrat a myslím si, že by to asi červená byla. Na druhou stranu asi už je tam vidět od toho Limby, že ho to prostě štvem. Já to mám na druhou stranu rád, jo. Jsem se smálý Petra Rada, spadl to. Já to prostě mám hrozně rád, i když je to k tomu nepatří, prostě, ale vždycky se tady těch kluků v uvozovkách zastanu v tom, že aspoň je vidět, že je to štve, že prostě 4-0, bys někoho to prostě v tobě hrozně vře. A ten Limba to šlo z něho ven, ale samozřejmě... Ještě trefil, trefil nesprávného člověka, že jo? To nebyl ani střelec gólu, on trefil nevinného člověka. Se prostě nachomejtej. Přijdeš domů a prostě první, kdo tě sere, je stará, protože ona za to nemůže, ale ona to musí. Jo? Tam je jaký důležitý ta intenzita, no. A tohle bylo intenzivní. Já si myslím, bylo, ne? Trošku vyšší to bylo. No. Jako ve škole při vybice. A mě to baví. Jako. To taky líbilo, protože ta frustrace, jasný, to úplně vidíš, jak s jakou chutí veme ten bolo a ten neviděl, co s ním. Tak první, tak si všiml toho hráče, co běží vedle něj, tak to po něm hodil. Jako, samozřejmě pravidlově to červená je, ale vzhledem k okolnostem zápasu 4-0 a to, myslím, že to bylo citlivě posouzený a že vlastně červenou ne. Když bych měl možná říkat, že jí měl dostat, protože by nehrál proti Slávii ve středu, ale to nechci, aby jako. Aha. Už by měl být dodatečně potrestný. Dodatečně potrestný tedy bez kabiny, nemohla ve středu. Ne, já chci, ať jeden z Plzní proti nejlepší Plzní s těma nejlepšíma hráčema, o to jistě potom těší to vítězství.